Pojďme k tomu světlu. Mm-hmm. Ty zmínil červené světlo. Ano. Jak používá červené, respektive infračervené světlo? Co dělá tobě, jak ty to vnímáš a jaký to má pro tebe přínos? Takový hack, řekněme. No, v momentu, kdy vlastně začne někdo jako já zkoumat kvantovou biologii, čili jak funguje vlastně ta naše baterka, jak fungují ty naše buněční palivové články, mitochondrie. A když po té cestě zjistíš, že 2/3 energie si tvoříš ze světla a pouze 1/3 ze stravy, tak v tom okamžiku ke světlu začneš přistupovat jinak. Jak k tomu přirozenému, tak k tomu umělému, tak k takovému, které ti může udělat ten hack ve formě toho, že ti prostě ty buněční palivové články nabíjí. Takže já moc děkuju za tvůj panel, který mám doma. A já krásně většinou si dám ráno 12 minut zepředu, 12 minut zezadu. Já si to takhle, to cítím úplně nádherně, že vlastně celý tady ten střední pruh. Takže jdeš hlava, srdce, ano, pohlavní orgány. Přesně tak. A to úplně cítím v těchto obdobích, kdy obzvláště na podzim je vlastně dominantní orgán plíce, který mimo jiné z čínské medicíny souvisí s takovou tou melancholií, smutkem a pak s takovýma těma virouskama, chřipečkama, kašlíčkama. Tak úplně cítím, jak prostě se mi nabíjí opravdu ta baterka. Jo? Nejenom ta fyzická, ale i ta psychická. Jo? Ta psychická a fyzická baterka, když bych to tak nazval, kde když si to dám zase zezadu na ledviny a nad ledvinky, tak to prostě, a projedu si samozřejmě celou páteř tím svým způsobem takhle, tak jsem prostě jak kdybych vyjel z nějakého dobíjecího depa. Jak cítíš, že ti to třeba, Honzi, jaký to má vliv na tvou nervovou soustavu? Protože víme, že vlastně svalová buňka obsahuje mitochondrie, že jak myslím, ano, třeba 5000 mitochondrií. A teď já tam vlastně vyšlu to spektrum červeno, infračerveno, které je i ve sluníčku. Samozřejmě my jsme 90% času v interiéru, tady ve střední Evropě, kor teď na podzim, to je Mordor, tady moc sluníčka bohužel není. A všichni cítíme, když jsme na sluníčku, což je ten hlavní zdroj života, ano, tu náladu úplně jinou. Přijedeme do Itálie najednou, nebo i tady se rozsvítí sluníčko, a všichni jsou veselější. Má to že nejvíce ve vraště v severských zemích, kde ta kvalita života je skvělá, tak ty úzkosti a počet sebevražd je tam veliký. Tak to sluníčko má obrovský vliv. Pojďme klidně spojit i to červené, ale i to sluníčko. Ano. Tak co pro tebe znamená právě sluníčko, sluneční energie, červené, infračervené světlo? To je ta esence, kterou my všichni cítíme a vnímáme. No a dotýká se to pořád toho základního, a to je energie. My vlastně to, co jsme, tak jsme určitá forma energetického palivového článku. Prostě jsme, máme nějakou životní energii, kterou dokážeme právě pomocí svobodné vůle a své pozornosti investovat. Ale pokud chci investovat, musím mít z čeho. Pokud má správně fungovat moje psyché, pokud mám být schopen vůbec si něco uvědomovat, kontrolovat svoje emoce, pokud mám být schopen dát nějaký výkon nebo nabustovat odvahu, nemůžeš to dělat bez energie. A ty jsi zmínil, že spousta lidí k tobě a ke mně přichází ve velkém energetickém deficitu. A jedna z těch možností, která je za mě nejvíc podceňovaná, je právě téma světlo. Světlo obecně. To znamená slunce, umělé svítidla, světla obrazovek, třeba modré světlo, a versus nějaká právě naopak fotobiomodulační léčba nebo terapie nebo podpora třeba červeným světlem. Tak to jsou nádherné oblasti, který mají zatím pro spoustu lidí nepoznaný jako dosah. A když na to zaměří pozornost, tak jsou schopni velmi dobře si udělat úplně jiný energetický management, než měli do té doby. Za mě totiž energie je všechno. Ano. Když prostě nejsem na 10, nebo na 9, nebo na 8, tak já nemůžu nikdy žít život v hojnosti, ano, naplněný život, sexuální život, život v radosti. Ano. Já bych možná chtěl nebo chtěla, ale já přijdu domů a já cítím, já s těma dětma to nejde, nemá, a najednou jsem víc protivnej. Mám větší sklon k úzkostem, k depresím, a vlastně on se to najednou cyklí.
A my jsme společnost, která za mě, jak jsem říkal, časová tíseň a nedostatek energie, tak jsou dvě hodnoty, které jsou mnohem důležitější než cokoliv jiného. A u té energie, tam to začíná. Jak jsi hezky řekl, 2/3 přijímáme ze světla, 1/3 z jídla. Je to mazec. Já jsem to neviděl, člověče. No, to já studuju jednoho geniálního lékaře v Americe, jmenuje se doktor Jack Kruse, který právě otevírá hodně to pole kvantové biologie. A to je prostě fenomenální. A pokud lidé začnou být vědomými, moudrými správci své energie, což na jednu stranu znamená, že budu velmi precizně vědět, jak tu energii si mám správně tvořit, jak si ji můžu uchovat a jakým způsobem ji moudře investovat. V ten okamžik se těm lidem 100% otevírá pole ke zdraví, ke štěstí, ke spokojenosti, k radosti. Můj oblíbený lékař z Ameriky, další Greg Braden, má teďka nějaký týden vděčnosti a krásně tam psal v tom jednom dni toho týdne: nemůžete být vděční, pokud nemáte mentální kapacitu a sílu a energii na to.